Lukáš Červ byl možná jediným hráčem Slovanu, který nepřivítal úplně to teplé počasí. Jo, tak jak říkal jsem, celý dopoledne tady byla docela zima, ale už jsme se koukali v kabině na počasí, tak jsme koukali, že má být teplo a teda musím říct, že jsem to docela cítil na sebe, no, zalepená pusa, ale jsme rádi, že jsme to zvládli první kolo, bylo to náročné, jak je to vždycky nahoru dolů, takže jsme moc šťastní, že jsme to zvládli v tom teple. 27 stupňů, pravda, v Liberci nebývá každý týden, ale vypadá to, že nejenom vám, ale i vašim spoluhráčům tohle počasí sedělo, hráli jste skvěle. Jo, tak děkujeme, jako bylo to, chtěli jsme hrát tu svoji hru, viděli jsme, že mají nějaký, že hrajou na tři obrance, ale že to nemají úplně zažitý, hodně nám opakoval ten, že tam nechávají prostory mezi sebou, že se snaží hrát všude vlastně na celém hřišti jeden na jednoho, a když vlastně jednoho vytáhneme, takže tam se pak vznikají prostory, což myslím, že jsme to hlavně tu první půli využívali, a kdyby jsme ještě trošku třeba zachovali klid, když jsme šli do přečíslení nahoru, tak jsme těch gólů určitě mohli dát víc, ale jsme za to rádi určitě. Gól, žlutá karta, střídání Červa, zase bylo plné hřiště. Žlutá karta trošku, když to začnu od té žlutý, trošku zbytečná, ale chtěl jsem to přerušit, nechtěl jsem, aby šli sami do přečíslení, protože tam jsme nějak propadli. Gól hezký, tam jsem vyplaval nějak mezi stoperama úplně sám, Luka to dobře odtáhl na přední a já jsem to teda trefil, takže super, střídání to už bylo z toho, že jsem si o to řekl. Souvisí to s únavou po mistrovství Evropy 21, respektive s krátkou dovolenou? Ne, tak to si nemyslím, já spíš to teplo, jak jsem říkal, a docela náročný to měli jsme docela hodně běhání, hodně jsme to protáčeli, takže jsme se hodně museli běhat na šířku, takže jsem si spíš o to řekl, ale nemyslím si, že to je ohledně toho eura. No, blondiáci prostě nemilují sluníčko. To bych neřekl, že to nemiluju, jako na opalování dobrý, ale na zápasy mi spíš vyhovuje, když je pod mrakem a třeba trošku prší.